Nejprve nás lektorka ekologické výchovy magistra Eva Millerová odvezla mikrobusem z Horního Maršova do Horních Lisečin, kde se nachází přezimovací obůrka pro asi 60 kusů jelení zvěře. Instrukce zněly: přijďte včas, jeleni nepočkají, vezměte si teplé oblečení a u foťáku či mobilu vypněte blesk a nastavte tichý režim. Kde budeme pozorovat z okýnka jeleny? Nedá se to úplně naplánovat, jak dlouho, kdy a tak dále. S jelenama to nemáme domluvený nijak, takže prostě se musíme přizpůsobit. Jakmile na nás pan Hajný zaťuká, tak vyběhneme nahoru. Na úvod bych si s váma ráda vyjasnila, nebo bych vám ráda řekla tady něco o téhle obůrce, a nebo respektive o všech obůrkách, k čemu to slouží. Tahle obůrka se jmenuje U tygra a byla založena v roce 81. Je to jedna z mladších obůrek tady na Krnapu. Ty obecně všechny obůrky byly zakládány od roku 1971, takže už přes 50 let tady jsou. A v Krnapu jich máme celkem 18. Tahle je jedna z největších, má 4,6 hektarů a každoročně je tady kolem 60 jelenů. Letos záleží to vždycky na tom, jak moc je ta zima tvrdá, ale je to většinou kolem těch 60, možná 56, 57, něco takového. A je to vlastně v celých Krkonoších, je to 95 až 98 % jelenů je v obůrkách přes zimu. Takže naprostá většina. Jo? Nemůže se vám pravděpodobně stát, že byste v zimě potkali jelena nebo laň na volno, protože naprostá většina jelenů je teda v obůrkách. Nebo když říkám jelenů, tak myslím jelení zvěře. Což znamená jak samci, tak samice, tak kolouši. To se ještě řekl. Ještě jak se ptala, Ivčo, jak se sem stahujou, jo? Tak ono už od někdy od září nebo od konce léta už se jim sem dávají čas od času nějaký žrádlo, jsou tady otevřeny všechny vrata a oni tady tudy procházejí a navyknou si na to, že tady vždycky něco najdou a jak napadne první sníh, tak se sem opravdu jako nahrnou úplně bleskově všichni, jo? A pak v ten moment, kdy tady napadne sníh, tak se zavřou ty hlavní vrata a nechá se tady jenom ten záskok takzvaný, což je jenom vlastně jednosměrný vchod, jenom takový velký schod, asi dvoumetrovej, který oni zvládnou skočit sem, ale už nezvládnou vyskočit ven a pak se zavře i to a oni tady jsou takhle zavřeni. No. A na jaře, když sleze sníh, což je možná právě Hajný pozorují, že už oni sami vycítí, že už by možná zase šli ven, že už je na čase, no. Takže asi už brzy dojde k tomu, že se zase otevře. A jak je to velké? No a jak přesvědčí jelany, aby sem přišli? Mhm, oni sem přijdou velmi rádi dobrovolně, protože jako vidíte za chvíli. Oni tady to mají na zlatém podnose, tady mají strašně moc žrádla, co by nikde jinde neměli. No. K tomu se právě dostávám, chtěla jsem se vás zeptat, jestli tušíte, proč vlastně ty obůrky zakládáme, k čemu to je dobrý? Nemám si žrát o vás. Přesně, děkuju. Často si lidi myslí, že je to proto, aby se měli dobře, ale Hlavní myšlenka je, aby nám nesežrali les, jo? Protože co žere takový jelen přes léto? No, ale tak hlavně trávu, všechno zelené, co je na zemi, že jo? Nějaký traviny, byliny. Ale v zimě je tohle všechno pod sněhem, takže v ten moment většina jejich potravy je najednou ukryta a oni musí teda okusovat stromky, okusovat mladý stromky, a to jak větvičky, tak půru. Není prostě.
poslední práce. Ne, to je moc, moc jemňoučký na to. No tak to není, ale... Ne? Taky zimní zbarvení.